A teď jdeme k kvartalu. Pak si to nějakou budalku a to dojde. Teď otázka do Davu. Jak je to s tím příštím týdnem? Jsem slyšel, že tohle je jako nějaký neoficiální a příští týden už by to mělo být vážně. Takže tohle je test, přátelé. Demo verze. Open beta. Veřejná beta.